Zdravím dámy a pánové, já srdečně vás všechny vítám na mém kanálu u pokračování Let's Play kariéry v Event 2021 za Tatra Event Team a vítám vás před nočním singapurským závodem. Tam to bývá většinou velice, velice náročné a uvidíme, jak se nám zadaří. Minimum času na jakoukoliv práci, máme ještě nedokončené upgradey, které jsou připravovány na vůz, některé nám selhaly, budeme muset dokončit. Uvidíme, co se stihne a nestihne udělat. Vypadá to, že příliš mnoho práce nezvládneme, ale uvidíme. Uvidíme, jak to půjde. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, pokud se vám dnešní video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky moc každému za podporu, za komentáře, za lajky. No a vrhneme se na to. A pojďme se podívat tady na aktivity, kde pouze dva dny, foukneme tam tedy masový trénink. Trošku se mu pokusím zase zvednout ten fokus, ale ten prostě pořád klesá víc a víc dolů a nic, co vy uděláte ve hře, nemá šanci mu to zvednout, protože i když zajede nějaký dobrý výsledek, tak mu to zvedne jenom minimálně. Tyto tréninky zvedají ten fokus úplně miniaturním způsobem, ale jakýkoliv závod, který se jenom trošku nevydaří, mu to shodí o hromadu bodů dolů, takže prostě je to cesta, za které není uniku, ale už jsem o tom mluvil několikrát, takže už bych měl mlčet, vždycky na to zapomenu a znovu to zmiňuji. Co se týče tedy našich upgradeů, tak tady vidíte, že jsou tři rozpracované, respektive dvě rozpracované a jedna selhala, takže bychom ji měli co nejrychleji dát dokončit, ale obávám se, že to stejně nestihneme do Singapuru. Kolik nás to bude navíc? 623, je to velký upgrade, na Japonsko by to mělo být ready, takže aspoň takto. No a zbývá na 869 bodů. My se pomaličku blížíme ke konci sezóny a já jsem úplně zapomněl, že pravděpodobně zase se může stát, že dojde na příští sezónu k nějaké změně regulí a pravidel. A tím, že už těch upgradeů máme celkově ve všech odděleních více než v první sezóně, mohlo by to ovlivnit výrazně více tu situaci. Ještě ale fouknu ty bodíky zde. Nový upgrade motoru. A můžeme ho uspěchat a stihnout ho na Japonsko. Já jsem říkal, že už to kašlu, na to nemám už nervy. Vždycky nám to selže, když to uspěcháme. Takže dám to normálně a bude to potom případně až na Ameriku. Takže uvidíme, 16 dnů. Maká se na tom, 109 bodíků nám zůstalo. Jinak už teď není úplně kam investovat. Co se týče financí, tam bych teď moc raději neutrácel. Dostali jsme vše na spec 2, což je pěkné, což je dobrý základ. A teďka ty spec 3 upgrady jsou už extrémně drahé a my teď potřebujeme nějaké peníze potom na vyjednávání s jezdcem pro start nové sezóny. Utíká to strašně rychle, člověk ani nemrkne a už je pomalu u konce sezóny, ale uvidíme, jak s těma financema ještě půjde, možná nějaký upgrade ještě někam foukneme a uvidíme, jestli to bude stačit nebo ne. No ale teď už se myslím můžeme posunout dále, dámy a pánové, takže nezbývá než pokračovat a doufat, že aspoň ten jeden upgrade těsně před Singapurem se dokončí úspěšně a je to tam konečně pozitivní zpráva, takže paráda, jeden aerodynamický upgrade by měl být na vůz alespoň připraven. Otázka je, co potom ostatní týmy. Ještě předtím se rychle mrkneme na pořadí, 55 bodů, 11. místo, první Verstappen s obrovským náskokem před druhým Norrisem, potom je tam Bottas, Hamilton, Sainz, no a Red Bull ve vodí, poháru konstruktorů, Mercedes druhý, těsně za nimi McLaren, Ferrari na čtvrtém místě se snaží dotahovat třetí příčku McLarenu, poslední Haas Williams také bez bodu. Počasí vypadá, že by asi mělo být v pohodě, v druhém tréninku bude pršet, ale jinak by to mělo být v pořádku, ale pojďme se podívat, co nás tam čeká a nemine. A předpověď, no, v závěru 28% šance na déšť, že by se tam v závěru něco přihnalo. A pravděpodobnost velice malá, ale stát se to může a máme tu oznámený konec kariéry nějakého jezdce. Tak pozor, kdo by to mohl být z těch jezdců, kteří už jsou trošičku starší, tam je Alonso, je tam Vettel, je tam v podstatě Hamilton, možností tam je vícero, kdo to tedy bude, kdo ukončí po této sezóně kariéru, dámy a pánové, je to Sebastian Vettel, který tak jede poslední rozlučkové závody za Ferrari po té, co se tam vrátil krátce na jednu poslední sezónu a ukončí kariéru. Ferrari bude mít
volné místo pro příští sezónu a budou tam nějaké jezdecké změny. No, tak bohatá kariéra Sebastiana Vettela se blíží ke svému konci, tak snad si to užije maximálně. Wow, Mercedes se nám pěkně propadl. Tady je ta, jakoby ten pomyslný výkonnostní žebříček a podívejte se na to. Jsme za Mercedesem, Mercedes je čtvrtý. A když se podíváme, tak Mercedes teďka nepřivezl moc žádné upgradey, ale McLaren se vyšvihl kupředu. A Red Bull teďka si výrazně polepšil a ti chtějí opravdu si pojistit oba ty šampionáty a míří k tomu velice zásadně, no, tak to bude zajímavé ještě. Tak dámy a pánové, bude startovat kvalifikace, dojmy a pocity z tréninku nejsou moc dobré. Codemaster s posledním patchi nějak předělali ten jízdní model a poupravili tam nějaké vlastnosti, nevím přesně co, ale nedokážu se s tím autem prostě domluvit, to auto se chová úplně strašně. Nastavení vozu použité z první sezóny vůbec nefunguje, zkoušel jsem tam pozměnit cokoliv, co se dalo, všechno jsem se snažil, nic prostě nezabírá, je to hrůza, hrůzoucí, takže nevím, jestli je to kombinací té tratě a těch změn v tom peči, nebo jenom těma změnama v tom peči, nebo nějaký bug, něco se děje. Každopádně nejsem schopný tady v Singapuru jet nějak slušně. Takže mám drobné obavy z toho, jak dopadne kvalifikace a závod, ale dáme do toho všechno. Uvidíme, třeba mají podobné problémy i ostatní jezdci. Dámy a pánové, jdeme na to. Je to tady. Letíme do cíle, 17. místo, to je lepší, než jsem čekal. Tohle už nebude zlepšení, musím do boxu a na čerstvé. Pojď, 2 desetinky. Pomůže to nějak, ty vole, moc ne. Tak Felipe Massa tam vyšvihl v závěru parádní čas. Vypadalo to, že dlouho na tom bude stejně špatně jako já a nakonec se takto dokázal vyšvihnout nahoru. Tak gratulace, Perez první. Pro mě to asi z největší pravděpodobností ano. Je konec už F1. Tady ať jsem dělal, co jsem chtěl, absolutně nešlo. Z toho prostě více vyždímat a celkově jsem úplně vykolejený z toho, jak se teďka ten vůz chová po tom peči a nemůžu tomu prostě nějak přijít na kloup, budu si prostě muset zvykat a wow. No, tak v závodě máme před sebou dost práce. Here we go then, it's Formula One in Marina Bay once again, and welcome to all of you at home who join us today for this fascinating race around the baking hot, horribly humid, but very beautiful streets of Singapore. We're here at the Marina Bay Street Circuit today, located in the heart of Singapore. The circuit consists of 23 corners, 13 to the left and 10 to the right. It's a track that's incredibly technical, so don't expect to see the drivers taking too much at full throttle. Anthony Davidson, a very warm welcome. Masivní teploty a hlavně brutální vlhkost, se kterou se tady jezdci musí potýkat, a to je opravdu těžká zkouška. Navíc celkově tato trať velice náročná, technická, bariéry blízko. Jeden z nejtěžších okruhů v kalendáři. Pojďme se podívat, jak to dopadlo v kvalifikaci. Co Felipe? Sainz Verstappen, první řada. OK. Max se blíží tomu mistrovskému titulu, po kručcích stále blíže. Sebastian Vettel, skvělé třetí místo. Ricardo se vklínil mezi Mercedesy a Massa, brilantní sedmé místo. Tak to je jako den a noc mezi mnou a Massou. Stroll 11. No, tak to je zajímavý výsledek Williamsu. Pro mě 15. místo, za mnou bude hromada jezdců, kteří museli absolvovat penalizace. Tak můžu být rád. Giotto a Mazepin, poslední řada. Tak tohle bude asi divočina závod. Rychlejší jezdci pomíchání s pomalejšími, no tak uvidíme. Jak to vidíte, co se týče strategie, dvouzástávkový pitstop. Pokud si dobře pamatuju, tak v první sezóně většina těch jezdců úspěšnějších v tom závodě jela na jeden pitstop. Dost jezdců se pokoušelo i na dva pitstopy, ale myslím si, že lepší než nějaké sedmé nebo osmé místo z toho nikdo z nich neměl. Takže nevím úplně, jestli je to rozumná varianta. Nicméně, jak to vymyslet?
Teoreticky jedno zastávková s použitím bílých a žlutých? No, vůbec nevím, jak to vymyslet, vůbec nevím, jak to vymyslet. Asi zkusíme odstartovat na žlutých a uvidíme prostě, jak se to vyvrbí, když tak se přezuje na bílé, nebo se bude pokračovat v té dvouzástavkové strategii. Takže asi uvidíme. No a vše je připraveno, dámy a pánové. Držte palce, tohle bude asi pěkná divočina. Startujeme. Latife, vedle mě také žluté pneumatiky. Červená světla svítí. A je to tady. Závod byl odstartován. Alonso tam odstartoval solidně. Zezadu se tam také řítí tradičně neskutečně rychlé Alfa Tauri. Opravdu nechápu, jak oni řeší ty starty, protože jezdí neuvěřitelně. Vždycky ten odpich mají šílený. Přežil jsem to tady. Teďka tady budeme dva bok po boku. Je tam Giovinazzi. Před náma se tam vytváří mezera a je to jeho týmový kolega Russell, který tam je. Giovinazzi se dostal přede mě, pokusím se mu pozici vzít zpátky, ale perfektně si to tam defenzivně pohlídal. Teďka tady bude pomalejší a mohl bych se tam zkusit mě snad stejně, jako se o to pokouší Fernando Alonso. Snad se tady vlezeme oba, povedlo se, ještě si pomůžu baterií na odpich. Ještě to tam ale Giovinazzi postílá, nechal jsem mu tam místo. A pozice uhájená. Tak hnedka tady v úvodu souboj s Alfama. Leclerc před námi. No a držme palce Felipemu. Ten by potřeboval nějaký parádní výsledek, jako solidní vzpruhu. No a my uvidíme, co s tím vymyslíme. Leclerc na bílých pneumatikách, někteří na červených, masivní. Mix strategií tady. A ještě to vše samozřejmě může ovlivnit safety car, ke kterému je tady vždycky blízko díky těm bariérám. Opatrně. No a tady se dostáváme pod most. Teda pod tu tribunu, abych byl přesnější. Škublo to tam Rastlovi. Verstappen si udržel vedení, jestli jsem viděl dobře, Azel. Pochopitelně nejrychlejší kolo. No a vyjíždíme do druhého kola. Zatím se držíme v tom balíku, tam podle minimapky se vytvořila masivní mezera někde kousek za náma. A možná tam došlo k nějakému poškození, proč tam vidím Aston Martin asi. Jestli vidím dobře, v boxech. Tak se to neobešlo bez nějakých problémů v úvodu, bez závodu. Držím 14. místo. Brzy bude povolena možnost využívat DRS. Leclerc teďka na těch bílých pneumatikách, ale teďka způsobuje problémy. A jestli se přes něj Russell na těch červených rychle nedostane, tak z toho budu v problémech i já. Protože celá ta skupinka před námi nám ujede. A to pořádně ovlivní ten závod. To nám tady nevyšlo úplně dobře s Leclerkem. Masivní drift Leclerca. Russell toho teď neměl kde využít, ale možná teďka se pokusí. Já tady mám také slušný výjezd. DRS-ko bude možné používat. Posílám to tam Russellovi a povedlo se mi to pozici získat. Teďka přede mnou Leclerc a teď už bych měl mít na něj DRS-ko. On by DRS-ko být neměl. To by mohlo být důležité, pokud by se mi povedlo přes něj dostat. Musím si to tady ale dobře najet. Rychleji baterie. Teď se to tady ale sevře a samozřejmě, přesně jak jsem čekal, se tam nevlezeme a zrovna ho dojedu v tom místě. Na brzdy by to ale přesto ještě mělo vyjít a teďka doufejme bude Russella držet i všechny ostatní, kteří by tam případně byli za nimi a mohl bych se já snažit dotáhnout tu skupinku před námi. Ale jsou to už 3 vteřiny, teďka spolu musí bojovat. Pokud pojedou čistě pěkně, bez nějakých soubojů, tak to bude náročné, ale je to teďka důležitý moment, maximální soustředění a jdeme na to. Trošku jsme stáhli, ale nestačí to zatím. Stroll na těch žlutých pneumatikách a díky penalizacím se dostal vysoko, teďka odvádí dobrou práci, protože tam brzdí Alonso, který se přes něj nedokáže zatím dostat. A daří se mi už divovat postupně. Stále nevím, co vymyslet strategicky. Jsem připraven
na cokoliv, teďka jako můžu jet co hrdlo ráčí víceméně. Ale zvažuju, jestli dva pitstopy, anebo zkusit bílou a jeden pitstop. Samozřejmě nějaký safety car by mohl napovědět, pokud by nějaký přišel a mohl by mi pomoci s tím rozhodnutím. Zatím to však nevypadá. Ještě vteřinu potřebuju, teďka potřebuju Strola, aby mu odešli. No, Stroll je vlastně na žlutých, takže tomu teďka pneumatiky moc neodejdou. Ale blížíme se, jsou tady pitstopy. Velice brzké první pitstopy. Bylo tam několik jezdců. To by napovídalo tomu, že to budou jezdci, kteří pojedou na dva pitstopy. Protože si myslím, že by takto brzo na bílé pneumatiky nepřezouvali třeba z červených. Takže jsme se dostali na 10. příčku a teďka se tam doufejme seknou někde v provozu v té druhé skupince. Kam se dostali? No a já už jsem tady dohnal tu skupinku přede mnou, což je na jednu stranu dobrá věc. Na druhou stranu špatná, protože jestli tady se brzdí, zpomalují a nejedou tady úplně ideálním tempem, tak ty žluté pneumatiky teďka budou trošku problém. Protože poměrně dlouho mi ještě zbývá do pit stopu. Alonso míří do boxu. Ten měl červené pneumatiky v boxech také Felipe. A to není úplně dobrá zpráva. Nám také hlásí nějakou změnu strategie, teď už nemám úplně čas. Chtějí, abych jel do boxu okolo později. To teď nemám čas nad tím přemýšlet. Ponecháme strategii, jak ji máme, stále ještě nejsem rozhodnutý, jestli vůbec ji dodržíme, nebo jestli pojedeme na jeden pitstop. Nejsem teďka v DRS dosahu za Strolem, ale to by neměl být problém, tady se docvaknu určitě za tu skupinku. A budeme v DRS vláčku, 5. místo po další várce pitstopu. Teďka tady jsou na trati už podle mě všechno přede mnou jezdci se žlutýma nebo bílýma pneumatikama. Takže teďka by další pitstopy hrozit neměly. Tak pozor, změna názoru. Ještě Perez a nějaký Mercedes a byli na červených. Ti ale budou podle mě přezouvat na bílé. Protože ti ten první stint pozdrželi jak jen mohli. Myslím si, že ty čeká jednozastávková strategie. No, bude to tady docela chaos. Co se týče těch strategií, Stroll zatím jede stále statečně výtečně. Obrovská příležitost pro Williams dostat se na body v tomto závodě. Stroll to má rozjeto dobře, zvlášť pokud to vyřeší dobře strategicky. Teďka jsem tady ale na něm nalepený. Ve vedení Esteban Ocon. Všichni tři jsme na žlutých pneumatikách. Každý ale můžeme být na odlišné strategii. No a podívejte se na to, dámy a pánové, pneumatiky jsou v pohodě. Pneumatiky jsou v pohodě. 15% je nejhorší. Ta pravá strana, teď už 16. To vydržíme ještě poměrně dlouho. Oba teď máme DRS, ale vždy mu ten slipstream, co to jen jde, že by to vyšlo na brzdy, ne. Tady Ocon teďka Strollovi pomáhá tím DRSkem. Pokračujeme v naší trojičce beze změn zatím. Ohoho, masivní smyk Strola. Využít toho nějak nedokážu, ale otevírá se nám tady, dámy a pánové, v podstatě ještě třetí možnost. Otevírá se nám tady pravděpodobně ještě třetí možnost, protože vzhledem k tomu, jak ty pneumatiky pokračují s tou jejich životností a neníčí se tady příliš, pokud se mi je podaří pošetřit, tak my bychom ten stint mohli natáhnout a my bychom v konečném důsledku mohli jet na jeden pitstop, ale ne s bílýma, ale v závěrečném stintu s červenýma pneumatikama. Což by mohlo být velice zajímavé, pokud by se to povedlo natáhnout ještě nějakých třeba 8-10 kol, tak nejenom, že zvýšíme šanci, že by případný pitstop mohl být pod nějakým safety carem, pokud by k němu došlo, ale mohli bychom mít také velice dobrou strategii z toho pohledu, že budeme mít čerstvé nejměkčí pneumatiky na ten závěrečný stint,
což tady na té trati by měla být značná výhoda. Tak uvidíme, 19%, ta pravá přední. Zatím všichni tři pokračujeme. Že by teď? Verstappen už se tam dostává kupředu, Vettel se tam dostal dopředu přes Leclerca. Ani tentokrát, možná ještě by mohlo baterie. Teď tam je tady Stroll sevře. Tam jsem to neriskoval. Opravdu jede dobře, nemůžu se přes něj nějak dostat, ale teďka jsme tím soubojem umožnili trošku Okonovi poodjet. A to by možná mohlo být i natolik, že by Stroll nemusel mít DRS, když do něj budu ještě dlubat nějakou dobu. Ano, už teď to vypadá, že je ta ztráta větší než sekunda. O něco málo. Ale tady samozřejmě je mi to DRSko k ničemu. Až v příštím kole případně, pokud zůstanou na trati. První pokus. Myslel jsem si, že přijde až v té druhé DRS zóně, ale povede se to tady dostat před Strola konečně. Je to tam. Wow, ještě masivní smyk na výjezdu z té zatáčky. Povedlo se to ustát. Teďka tady před námi je Esteban. Super, že mám za sebou o jeden vůz navíc. Protože Verstappen s Vettelem stahují neskutečně, Vettel stáhal snad během kola nebo dvou, tři, čtyři vteřiny. Jede teďka šíleně na čerstvých pneumatikách a také jsem zvědavý, co on s tou strategií. Esteban Ocon míří do boxu. Co Stroll? Zamíří tam také. Stroll vypadá, že... Ne, Stroll je tam také. Zatím. Samozřejmě jsem první, ale jenom dočasně kvůli tomu, že jsem ještě nebyl v boxech. Teďka je otázka, jak rychle mě Verstappen a ti další rychlí doženou. Kromě Verstappena a Vettela tam moc dalších jezdců není. Což je dobrá zpráva. No a jsou tady, dámy a pánové, jsou tady jak Verstappen, tak Vettel už jsou za mnou. Stáli mě poměrně rychle a myslím si, že bych s nima neměl nějak extrémně bojovat. To by mi jenom uškodilo. Asi to nebude mít dlouhého trvání a půjdou přeze mě tak či onak, ale neměl bych tady nějak zbytečně chodit do defenzívy a když se naskytne příležitost, tak ne jim vyloženě uhnout, ale skoro možná jo. Uvidíme, jak to půjde, jak to bude vypadat. 31% ta pravá. Jsme zhruba v polovině závodu, ještě potřebuji vydržet pár kol, pokud má vyjít ta strategie s přezutím na červené pneu. A kdyby teď ještě byl safety car, tak by to byla úplná lahůdka. A začíná to vypadat docela nadějně, Tady v Singapuru nám štěstí hraje do karet. I v první sezóně jsme tady měli poměrně dost štěstí. Používám baterii. Verstappen tam odráží Vettela. Ještě nezautočí. Stáhli mě velice rychle. Během pár kol, skoro 10-12 vteřin. Ale teďka uvidíme, co budou mít za lubem, když jsou těsně za mnou. Zatím to držím jakž tak, když tady už Verstappen půjde asi dopředu a tohle přesně to, o čem jsem mluvil, že nechci s ním úplně bojovat. V takovýchto technických pasážích ještě se tam zjevil Vettel. Nečekal jsem, že to tam hned pošle, mám, jsem se s ním srazil, trošku mě překvapil, ale to byla má chyba, protože jsem to měl samozřejmě tušit. Ale obešlo se to bez kontaktu, bez problému, celkem rychle se ty pozice vyměnily, já jsem tím nějak nestratil. Sainz na bílých pneumatikách podle mě pojede už do cíle, 16 vteřin ztráta. Hamilton na žlutých, těžko říct, ale myslím, že by ho ještě možná pitstop měl čekat, podobně jako Verstappena a Vettela. No a kdy ideálně zajet do boxu? Vypadá to, že s pneumatikama to skutečně nebude problém a vydrží to. Takže kolem 10-11 kol na těch červených by to mělo být asi OK. Takže kolem 19. 20. kola možná, když bychom měli. Sainz mě stahuje o 2 vteřiny na kolo, OK. Ferrari opět ukazuje
zlepšení a svou rychlost teďka v posledních závorech. Díky za info, musím to ale ještě podržet na trati, budu si to hlídat. 36%, 18. kolo, pitstop se pomalu blíží. V boxech je také masa. Tak, ten měl dvouzástavkovou strategii, uvidíme, co mu to přinese. Nemám z toho úplně dobrý pocit, ale kdo ví, nevím přesně, jak na tom byl. A já uvažuji, jestli zajít do boxu už v tomto kole nebo v kole příštím. Už ztrácím, už začínám dost ztrácet, tempo teď není dobré. Pojedeme do boxu v tomto kole. Wow, nenapáli do zdi, to by bylo pěkné, přede mnou v boxech Verstappen i Vettel. To není úplně dobré, že to vyšlo takto. Uf. Natěsno, Ferrari bude možná muset počkat. Za náma by mělo být snad volno, takže náš pitstop by to snad nemělo nějakým způsobem ohrozit a... Pojď, rychlovka, nádherný pitstop, 1,8, to je snad nejrychlejší pitstop v sezóně, v našem podání. Kde tady vyjedeme? Je tady někdo, kolem mě je to Bottas, na žlutých pneumatikách za mnou Perez a Ocon, na žlutých jsme na 6. místě. A měli bychom mít naše pitstopy už za sebou. Ty pneumatiky by měly snad s trochou štěstí vydržet až do cíle. A teďka budeme svištět, doufejme, velice dobrým tempem. Ještě jsem se dokázal z boxu dostat Bottasovi v DRS dosahu. Ty vole, je to teďka rozdíl jako prase. Jak to auto najednou zatáčí až moc. Na těch čerstvých nejmenších pneumatikách bude to chtít trošku si zvykat, ale Bottas tady teďka bude v problémech. Je tam také Vettel, ten už byl v boxech. Tak jaké své poslední zastávce, zatím pokračují všichni jezdci, k žádnému safety caru tady zatím nedošlo a teď už jako by ideálně ani k němu dojít nemuselo. Na minimapce to vypadá, že tam je za námi několik jezdců a potom je tam poměrně velká mezera a bohužel tady nikde nevidím Felipeho. Musíme se zeptat, bacha na ty obrubníky. Teammate status. We're leading our teammate by 21.4 seconds. They're on fresh mediums. They're in 15th. The time last lap was a 2:00.5. Masa 15. na žlutých pneumatikách, ale teďka probíhají ty druhé zastávky pro ty dvouzastávkové jezdce, takže ještě by někteří podle mě měli je do boxu a tady problémy Valtteriho Bottase, který míří do boxu a je jeden z nich. A není sám! Carlos Sainz! Přezouvá z bílých ještě na další nějakou sadu. Třetí místo. Dámy a pánové, jsme na třetí pozici a před námi Verstappen a Vettel, se kterými jsme krátce jeli. Tak to je neuvěřitelné. Byl jsem si jistý tím, že Sainz, který přezvol na bíle, že na nich vydrží až do cíle a nakonec ještě 10 kol před cílem mění Ferrari strategii. Tak to je překvapivé. Hleda, že by Sainz startoval na bílých a nebyl v boxech, nejsem si teď jistý, každopádně. Dámy a pánové, já jsem na provizorní bedně a ještě nám hlásí, že do 10 minut by měl přijít déšť, no tak to je luxus. To je naprostý luxus. Tohle bude ještě blázinec. Tohle bude blázinec. 5% poškození po pár kolech na těch červených. Holky, vydržte to. Vydržte to. Jsem teď jediný na červených tady v té pětice naší. No naší pětice, to se tak nedá nazvat, protože jsme všichni daleko od sebe, ale chápete, jak to myslím? Stroll pátý. Já jsem říkal, že to mají rozjeto skvělé. Oni už by snad do boxu také jedné měli, docela bych jim držel palce, aby ty první bodíky v sezóně vybojovali. Naprostá divočina tady, bojujem dále, tempo teď dobrý, ale pneumatiky nám musí vydržet, v závěru by to mohl být problém, uvidíme, co se bude dít. Check your MFD for a new strategy option. Copy. Carlos Sainz nám končí, tak pro Ferrari katastrofa. Máme tu prvního odstoupivšího jezdce mezi tím, co se mě tým snažil nějak přesvědčit o nějaké změně strategie.
Vůbec nevím, co po mě chtěli. Nějak jsem to omylem potvrdil, ale do boxu určitě jedného dnám. Jak nám hlásili, jsou tady žluté vlajky, hrozí tady safety car. Ale myslím si, že pokud nevyjel, tak už asi nevyjede. Každopádně jeden z našich soupeřů končí. A je to Carlos Sainz, druhé Ferrari. Sebastiana Vettela, který po sezóně končí kariéru, je stále na trati. Já jsem tak jako doufal ve skrytu duši, že jako i když Verstappen s Vettelem mají rychlejší vozy, takže přece jenom jsem na měkčích pneumatikách teďka čerstvých, že třeba je jako stáhnu ještě. Ale ne, ujíždějí mi už nabrali další dvě vteřiny. Tady mi nepomůžou asi ani čerstvé červené. Ale teďka nejde vůbec, ale vůbec nejde o Verstappena a Vettela, ale jde o všechny za mnou a tam to vypadá, že mám rychlejší tempo než Ocon a Stroll. Daniel Ricciardo mezi tím přebírá nejrychlejší kolo závodu, vůbec nevím, co se kde děje. Co Felipe teďka? Teammate status? We're leading our teammate by 23.0 seconds. They're on fresh mediums. The time last lap was a 1 minute 41.4. Ty vole, ale na které je v místě? Na které je pozici? Děláte si srandu? Teammate status? Gap to teammate behind is 23.0 seconds. They're on fresh mediums. They're in 8th. The time last lap was a 1:41.4. Konečně, nešlo to na poprvé hnedka. Tak dámy a pánové, Felipe je na 8. pozici. Oba jsme na bodech, oba máme pit stopy za sebou, stát se ještě může všechno. 23. kolo z 31. Jedem. Expecting rain in around 10 to 15 minutes. To si říkal i minule, kámo. Drift. Tak 10 nebo 15 minut, hlásili nám to pár kol zpátky, teďka znovu 10 až 15 minut, co nás dělí od deště. Tak já myslím, že asi se to konat nebude a Esteban Ocon i Stroll míří do boxu, tak to by mohla být paráda pro Felipeho, pokud ty vole nejde taky do boxu znova. Ricardo Hamilton za mnou 15-16 vteřin, mám náskok 6 kol do cíle. Pneumatiky jsou celkem v pohodě 19%, ale z nějakého důvodu mi to teď začíná celkem klouzat. Nevím z jakého důvodu, ale každopádně pokračujem, bojujem dále. Vypadá to neskutečně nadějně, a co ten Felipe? Teammate status? We're leading our teammate by 23.6 seconds. They're on fresh mediums. They're in sick. The time last lap was a 1 minute 40.7. Yes. Felipe je šestý. No a dámy a pánové, bitva přede mnou, bitva za mnou. Hamilton a Ricardo spolu bojují o čtvrtou pozici aktuálně. Daniel teďka velice dobré tempo, útočí tady zvnějšku na Lewise Hamiltona, jsou stále bok po boku. Kdo to dokáže udržet? Vypadá to, že Daniel má navrch a pozici získá. Ještě to tady Hamilton vrací zpátky, krásný souboj, který trvá několik zatáček, ale Daniel je na čtvrté pozici. Takže velice dobrá práce od něj, tempo teďka opravdu skvělé. Ale není to jediný souboj, který nám probíhá na trati, protože zase přede mnou dvojička. Verstappen Vettel, tam je to souboj o první místo a také rozdíl pod sekundu, takže Vettel má možnost využívat systému DRS. Je to mezi nimi velice těsné, ale Verstappen zatím drží za svými zády Sebastiana Vettela. Bitva pokračuje. No dámy a pánové, já jsem tady stále zatím osamocen. Dvě těsné bitvy, jak bitva o vedení v závodě mezi Verstappenem a Vettelem. Za námi bitva o čtvrté místo, Ricardo svíští velice rychle, nejrychlejší kolo závodu, myslím, že se dostal před Hamiltona a bude mě teď asi chtít hodně rychle stahovat, ale už toho času příliš mnoho nemá. Já mám trošku problémy na těch červených pneumatikách, jakmile ten úplně úvodní grip jako šel stranou, tak se objevují problémy, jaké jsem měl v kvalifikaci a v tréninku, tady na té červené nějak nám to nesedí. Třeba oproti té žluté, se kterou jsem jel moc pěkně. A prokluzuje to až nezdravě moc. Ale musím se sklidnit. Je to teďka obrovská příležitost na mega výsledek, na historický výsledek, na první bednu pro Tatrovku. To by bylo neuvěřitelné. A jestli nám tomu pomohlo štěstí nebo ne, a to už se historie ptát nebude, ale nepředbíhejme, stát se může ještě všechno. Vyjíždíme do 28. kola, 11 vteřin, Ricardo za mnou.
The rain is a few laps out yet, but it is coming. Be careful. No, doufám, že až po té, co projedeme cílem. Ale díky za info. Dešť skutečně má přijít, ale myslím si, že přijde až s křížkem po fulusu, jak se říká. S křížkem po finiši. To není dobré, to není úplně dobré, dámy a pánové. Ricardo nadále stahuje pravá strana pneumatiku, že na 40% téměř poškození. Předposlední kolo závodu teďka nesmí na těch odcházejících pneumatikách přijít žádná chyba. Měl bych je teď opatrně, ale nemůžu si dovolit jít opatrně úplně, protože Ricardo má teďka masivní tempo. Stahuje x sekund na kolo v podstatě a to by teď mohl být průser. Hlavně žádné moldoviny. Hlavně žádné technické problémy. Verstappen stále první, Vettel je mu stále v patách. A my pokračujeme, 7 vteřin na skoku. To je průser, dámy a pánové, Daniel ucítil kořist. Nevím, co mu řekli do vysílačky, ale jede teď jako ďábel. Už jsou to 4 vteřiny, ale jsme v posledním kole velké ceny Singapuru. A jsme na třetí pozici. Už to klouže jako kráva. 44%. To u těch červených není úplně zdravé. Bude to stačit. Ten čas jde stále dolů. Hamilton ztrácí 11 vteřin. Ten i když stáhl, tak nedostatečně, aby nás nějak ohrozil, ale Daniel to ještě přesto může udělat, zvlášť pokud udělám nějakou chybičku, kterou si nemůžu teďka dovolit. Musíme to patrně, protože myslím si, že i když stahuje ty vole rapidním způsobem, šíleným, tak s opatrným tempem by to do cíle do konce kola mělo vydržet, i když ty vole ta další vteřina, co on dělá? To snad není možné, už jsou to 2 vteřiny! Ty vole, do cíle ještě daleko. Ten na to nějakým způsobem dupnul. Ty vole, to je v prdeli. Blížíme se ale k cíli. Další vteřina dole! Jak? Jak to dělá? Max Verstappen vítězí, já jsem tady probrzdil. Už je to pod 2 vteřiny. Žádná chyba, žádná chyba. Pojď! Pojď! Je to naše! Yes! Je to tam! Yes! Nice work, you did well today. I think the boss will be happy with that one. Ještě aby nebyl, máme bednu. Díky pánové. Neuvěřitelný okamžik pro celý tým. Skvělá strategie. Vymysleli jste to báječně. Yes! A Max Verstappen se také raduje, protože se stává s velkým náskokem mistrem světa. Dalo se to očekávat, měl k tomu nakročeno, jezdil skvěle. Nikdo ho nedokázal v průběhu celé sezóny ohrozit. Jedno vítězství za druhým. A Red Bull jako tým si jede pro pohár konstruktérů. Mají k tomu nakročeno velice dobře. Ale Red Bull je mi úplně ukradený. Máme bednu, máme třetí místo, je to první pódium kariéry. Což trošku teďka zastíní oslavy mistrovského titulu Maxe Verstappena, ale mega, mega radost. Yes! Kde jsem ty vole? Ukažte mě. Yes! Česká vlajka. Tak to vyšlo. Ty vole, slavale trochu. To vypadalo v tom mini záběru, co jsem byl na bedně, že jako z toho nemám ani snad radost. Tak takhle jsem si oslavu prvního pódia nepředstavoval. No a tady to máme ještě potvrzeno. Je to tady 15 bodů za třetí místo, Daniel Ricciardo těsně za mnou čtvrtý v cíli. Navíc i nejrychlejší kolo závodu, ten opravdu upaloval neskutečně mnohem rychlejší tempo, než všichni ostatní na trati v tom závěru měl. Felipe Massa šestý. To je myslím i pro něj možná osobní maximum a nejlepší výsledek, stejně tak jako pro mě, stejně tak jako pro celý náš tým, tak tady v Singapuru nám to vyšlo neuvěřitelným způsobem.
obě strategie jsme zvládli dobře, jak u mě, tak u Felipeho. A paráda. Paráda, paráda, měli jsme i štěstí. A v prvním i v druhém stintu jsme tam tak jako se dostali do dobré pozice. Nikde jsme se nesekli v nějakém provozu extra. No a myslím si, že pokud bych se snažil s Verstappenem a Vettelem bojovat, jak mě dotáhli nějak trošičku více a zkoušel jít víc do defenzívy, stačilo by pár zatáček. 2, 3 zatáčky boje navíc. A Ricardo by mě v cíli dojel a předjel. To by bylo těch pár desetin nebo vteřin, které by mu bohatě stačily na to, aby v tom cíli mě dojel a pravděpodobně předjel, takže jsem rád, že jsem to vyřešil tímto způsobem. Tak co na to říkáte, dámy a pánové? Yes. Nejelo se mi tady vůbec dobře, především na těch červených pneumatikách, v tréninku, v kvalifikaci i ten závěrečný stint na těch červených. Nejelo se mi vůbec dobře, ale vyšlo nám to. Závod dopadl na jedničku s hvězdičkou, parádní porce bodu a slova hlavně nemám. Leclerc, jeden pit stop, společně se mnou, akorát pro Leclerca tedy 12. místo. Závod nedokončil pouze Carlos Sainz, jinak všichni ostatní, ano, Nikita Mazepin poslední, Latifi, ten měl myslím nějaký předčasný pit stop hnedka už v prvním nebo druhém kole a tam mu to nevyšlo podle představ. Pojďme se podívat na celkové pořadí, tady už je korunovaný mistr Max Verstappen, šampion, už ho do konce sezóny nemůže nikdo o ten titul obrat, bude to ale bitva o druhé místo, které samozřejmě pro některé znamená více než pro jiné. Myslím si, že Norris, Bottas, Sainz, Ricardo, že by druhé místo brali určitě. Hamilton asi bez druhého místa nadšený nebyl vzhledem k tomu, jakou má za sebou kariéru. Takže uvidíme, kdo to zvládne. No a je to skok pro Vettela, který se dostává na 8. místo přes Leclerca. Je to skok pro mě, já jsem se vyšvihl o příčku nahoru před Latifiho na 10. místo. Felipe Massa také povyskočil o pár příček a je to pro něj 13. pozice za Tsunodou. No a Fernando Alonso šplhá na 16. místo. Nejsou to jeho první body snad v sezóně? Alpiny moc nebodovali doposud. No a ten Stroll to nakonec nezvládl. Který ten Stroll dojel? 11. to snad ne. Tak to je škoda, držel jsem Williamsu a Strollovi palce, ale nakonec jim to nevyšlo a vypadá to, že dost těsně. Byli tam 3 jezdci těsně za sebou v cíli. Velká škoda. No a abychom to dokončili ještě, tak tady pohár konstruktérů, Red Bull první, Mercedes 137 bodů za nimi. Pro nás 6. místo. Díra před námi, díra za námi. Ale klíčem je udržet si to 6. místo v této sezóně, což je cíl. A jsme na dobré cestě ho splnit. Ale nepředbíhejme, dámy a pánové, pro dnešek je to vše, já vám děkuji za pozornost. Hoďte like, pokud se vám dnešní video líbilo, pište do komentu, co říkáte na tento šílený závod. No a uvidíme, co nás čeká ve zbytku sezóny. Mějte se krásně, loučím se s vámi, napište mi také do komentu, kdy ve vašich kariérách rozjetých přišlo k vaší prvním bedně, jaký to byl závod, kde to bylo, v které sezóně. Pište. Mějte se. Na viděnou, naslyšenou.